Před dvěma týdnama jsem naposledy natočil Garter v Banban. Jo, vím o tom, prostě jsem na to úplně totálně zapomněl. Vidíte už další videjka, dneska dají další pokračování na Garter v Banban 3 a dneska lidi pokračujeme přesně, kde jsme skončili minule. No ale lidi, pokud byste si říkali, jako, že vypadám nějak úplně hrozně divně, tak ty krásy teď řádí alergická sezóna moje. A já zrovna teďko před tím videjkem jsem chtěl jich úplně si říkal, už natočím si nějaký videjko a z ničeho nic jsem asi tady 10krát kejchnul. Takže vypadám úplně totálně brutálně extrémně. Hrozně, takže jo, jenom jako pro info, kdybyste si náhodou říkali. Nicméně, my se do toho nějak vrhneme, my se musíme hned dneska vydat do aquatic sektoru. Neříkej mi, že zase ke mně pro mě bude mluvit zase jako předtím. No vypadá to, že to mluví teďko ke mně úplně jednou tu samou věc jako předtím, tyjo, takže tohle mě teď vůbec nezajímá, my se vrhneme do toho aquatic sektoru a počkej, tady je vlastně aquatic sektor je tím pádem tím směrem, takže stačí takhle cvaknout a jedem tam. No, jsem na toho jsem docela dost zvědavej, co tam reálně budeme jako dělat, protože já už si to třeba vůbec nepamatuju, myslím si, že musíme udělat něco s těma pavoukama, pokud si to dobře pamatuju. No, bude to zajímavý, pokud vám bude videjko líbí, dejte samozřejmě like, mrkněte se samozřejmě do popisku videjka na můj merch, anebo se když tak i mrkněte na můj Instagram, co máte teďko tady pode mnou a hoďte mi tam follow. Jsem zvědavý celkem, jak ty pavouky dáme nějak jako dohromady, protože nejsem si moc jako na to jistý, jako jak to samozřejmě uděláme a jo, já vím co. Já musím podle mě jít teďko nejít do té lokace právě s těma pavoukama, no. Tak, jdem na to? Nejspíš. Tak dobře, tak tam fakt nepůjdu. To bylo kámo ale docela dost jako scary, bez legrace, docela jako hodně scary, jump scary tam byl, to bych nečekal. No počkej, takže já jsem začal zase znova teda tady, tak já si asi budu muset poslechnout teda to, co on mi teda chce říct, co teda mám teda reálně jako jinak dělat. Anyway, grab the audio disc and head back to the aquatic sector and play it on the big speaker in the lounge. Time for a spider uni. Jo, on mi říkal, že mám právě vzít nějaký teda audiodisk, který audiodisk jsme teda získali. A já teda mám se teda vrhnout teda zpátky do aquatic sektoru a prej to dát teda do nějakýho big speakeru, jo? Že to mám prostě dát do nějakýho speakeru, aby jsme teda to tam pustili a tím asi nejspíš teda odlákáme pozornost právě nějakýho toho pavouka. A budem v cajku? Nevím. Tak jo, jsme teda tady zase úplně totálně znova, ale já teda si říkám, kde se teda ten speaker nachází. Řekl bych, počkejte, ono, aha, on je tady, vej, počkej, otevři teda dveře, super, tady už teda k ní máme teda taky právě teda nějaký ten klíč, no a teď to teda dáme tady na tohoto. A co teď? Spider assembly called, stay away from doors and windows. Oh oh. Ale tamhle, to je dublína. Uh-oh. Já si říkám, kam, co se teďko sakra bude dít, jo. Já... Jo, Vojta, jsou oba dva? Ježišmarja. Co? Co děláte, prosím? Co to děláte? Jako, jste rádi, že jste u sebe, nebo jako co? At last, he's no longer miserable. I'm surprised they both weren't originally members of the mutants below. They'd certainly fit. This is... Počkej, co to bylo? Co se děje? Počkej! Nablína se vrátila! Ne, jo, byla to Nablína, jestli si nebyl jistý. Co teďko? Co se děje? Bez legrace, já teď nevím, co se sakra děje. Na mě nejhorší to, že z ničeho nic najednou přestala, doma jako on ani jako nedořekl tu svoji větu. A proč mám sakra teď tohle? To je ta čepička, co měl von, že jo? Já teda teď nechápu, kámo. Co se děje? Aha, dobrý, lidi. Já jsem se bugnul. No to je skvělý, já se nemůžu hejbat. O, oh, počkej, aha, já jsem se nebugnul. On je tady zpátky, ta chobotnice. They too are on a path to achieve peace of mind.
Co? I already have more than enough subjects to move forward with my aspirations and my ultimate mental refinement. You just take a little nap while I transfer you to where you're meant to be. On mě chce zase někam teleportovat pomocí toho, že já teda se vyspím? Ježma, co se děje? Co? Hey, you. What? You're finally awake. Ježišmarja. Thank you for taking a nap. Feels like we've been in this car forever. V jakém autě to jsme? When are we arriving at this place called Beach? I believe we are lost. Co se tu sakra děje? Nice. Tu máme jako takovej sen nebo jako? One job and you messed that up somehow. I am struggling to locate the being who asked for your opinion. Can you at least put some music on since we're gonna be out here for a while? Pašte se pod nějakou hudbu. Vete. Co to je sakra za hudbu? Kam hlavně my jedem? Pila, what do you think about this? Co? Ještě takhle dejte ten mrňous tady. Co to? Je to ten? Kdo je kapitán? Je to tady ten? Já nevím, jestli se mu to líbí nebo ne. Těžko říct. Měl má na Fera přijde, že jezdíme do kolečka. No, jezdíme do kolečka. Jak vždycky jenom za krákora. What the fuck? If your pathetic mouth utters another infuriating sentence, I will stuff your whole body in one of those stupid party hats on your head. My narazíme. Hupsík, trošku jsme vylítli, úplně jak hovado. A předpokládám, že teďko se tam najednou objevíme. Já jsem zase... Vážně. Vážně jsem zase tahleta blbá chobotnice. A počkej, co je tohoto? To je Jumbo, ne? To je... nebo či... OK, super. Vlez dovnitř. Co se stane? Kam já nevidím ani prd teda, jo? Rozsvíce. Aha! Vete... Počkej. Já to musím teda zvolit. Jedno. Druhý. Co se stane? Třetí. A čtvrtý. Máme to? Já mám mít možná dolů? Ne, já budu možná potom tady skákat, hele, o cože jo? Jo, já to budu muset takhle přejít. Rozumím, okej, není žádný problém. Tak, jsem teda tady. Cvakni to. Ježiš. Jo, pozor, on se bude takhle celou dobu točit, jo? Jedno. Druhý. Ještě, počkej. Třetí a čtvrtý. A dobrý, mám to. Co dál? Mám zase zvolit další, nebo... Jo, hop, okej, zvol to. Ty to bude rychlejší, já se na to vykašlu. To dopadne, už to úplně vidím. Teda ne, že ne, jak je to teda rychlejší, tak to vůbec teda jako nestíhám, jo? To je úplně totálně porod pro mě. Kurňa! No tak, počkej, to je zelený zrovna, já nevím, jaký jsem dal, nebo jaký jsem nedal. Vůbec nevím, já jsem úplně totálně, řečko, šílenej z toho. A šup! Tak dej to! Kurňa, ty jsi taky zpomalená ta oliheň. No a ještě mi jednu mi zbývá, tak to je tady poslední. No počkej, já musím zrát na ty povačky. Jak to, že jsem se netrefil? Ještě a pojď. Kurňa, no tak už ale. Tady začíná mi to docela jako silně vytáčet ta kravina. Já jako totálně nechápu, jak to tohle sakra se vymyslel. No sláva, teď už teda jenom po třetí to teda mám ještě udělat, jo? Tak jste se zbláznili. OK, tak to bude hodně zajímavý. Já to budu prostě jenom klikat, jo? Nic víc, jo? Ještě jednou. No, tak teďko načasovat ten poslední, kámo, to jako to fakt nechápu, jak mám udělat. Jak to máš kurně udělat?
Já nevím jak, kamo. To nenačasuješ prostě. No, tak jo, nechápu jak jsem to udělal, ale mám to. Fakt jako divím se bez legrace. Nic, jdem teda dál, teď teda se dostáváme teďko teda já nevím do nějaký lokace, kde bude se nám odebírat nějaká tekutina, nebo jako co to sakra má bejt? Jo, počkej, jde do Galvanium, jasně. Co je zase? Aha, počkej, já jsem se spavnul úplně někde jinde. Plus, it's scary here. That big green guy keeps checking in on us. I think he believes we're some sort of dolls. Aha. We could use that to our advantage to try and escape. He cannot know that we're alive. Every time we move or change something in the room, let's make sure that it's back to the way it was before he checks in on us again. This way, we can inch our way towards escaping, all while he doesn't suspect a thing. In other words, from his point of view, the room must remain unchanged. When he's closed, the lights change color, so run back to your chair when the lights change. I don't know where to start though, so you give it a try. Rozumím. Kdykoliv prostě se změní barva světla, tak máme rychle jít tady ke svý židli a prostě... Já nevím, si snad ani znovu jako stoupnout, jo? A hlavně nesmíme moc změnit žádný věci, protože jinak ten zelený prostě se vrátí a zabije nás. To bude trošičku voříšek, ne že ne, já teďka jako nevím jako co mám dělat tady s těma no cubes, počkej, you have no cubes to place, aha, takže já budu muset tady placeovat nějaký věci. Mám zelenou, já nevím jestli mám dát tady jako sem, ne, sem, ne já fakt nevím jak mám placeovat, end training, the super secret Jumbo Josh lounge, are you so cool to enter, aha. Počkejte, že já to takhle tady jako placeu někam. Mám dvě. Quick, sit down. He's coming. Jo, už se sednu. Tak už sedím. Schválně se podíváme, odkud teda on přijde. To by mě celkem jako zajímalo. Podle mě odtáhle tu se bude koukat. Nic jiného mě to už nenapadlo. A? Už něco slyším. Ha, čumí. Jak tam vykouknu? OK, takže odešel. Oh, oh. Já teď nevím. Já vím asi, co jsem podělal. Já jsem tam nedal zpátky ty kostky. V tom je asi problém. Dobrý, tentokrát už teda jako vím, kam se momentálně teda jako mám dostat, jo? Takže já takhle tady projdu. Tady si vezmu ty dvě kostky. Teďko i zase teda vrátíme zpátky. A vezmu si teda ještě něco tady, počkej, teď teda můžu položit jednu, tak, a můžu takhle tohoto přeskákat, ne kurňa, tak teď můžu dát ještě poslední, jo, prosím tě, hele, vyskoč, tak, vyskoč na to, tak, takhle to přeskákej a ještě, super, tak a jsme tady nahoře, tady je další kostka, děkuju, tu mi prosím tě, nemůžu jí sebrat, jo, a můžu, tak, skvělý, mám teda tři kostky momentálně u sebe, jenom si teda nejsem jistý, jak mám potom pokládat. Ha? Jejda. OK, tak tady máme teda trošičku víc kostek, no tak to teda nevím, jak mám teda udělat. Počkej, takže takhle. A takhle. Kurňa, to, jo, to nepřeskočím. No, počkej, dobře, já jsem to teda přeskočil, ale... Tak teď jsem v řiti, kámo. Teď jsem v řiti. Počkej, rychle, kostku. Dělej, seber jí. Seber to, tak. Sedni si, tak super. Mělo by být teďko všechno tak, jak to má být. Doufám. Ale já jsem přišel. Super. Jak to? Jak jako, že zase jsem udělal špatně, jo, já jsem zapomněl zavřít ty dveře. Kurňa, no dobré, já jsem si myslel, že ty dveře nevaděj. Tak schválně jsem fakt zraji, prosím, ať je to teďko všechno v pohodě, protože to asi v pohodě je. Já jsem jaký největší problém měl tamhle v tomhle tom, protože já jsem to měl docela jako chaoticky udělaný. Nicméně, teď to je teda pořešené, takže super, já si teďko tady vyskočím na tyhle ty teda kostky a jdeme na druhou stranu, super. Takže hele, teďko potřebuju tady... si spavnout tu gyrokopteru, ano, prosím tě, pojď ke mně, šup, sem na toto místo, pojď, tak, nebo prosím tě, šup, dáme do tohohle, tak, jedno, dáme druhé, šup, dělej, druhé, třetí, super, já si mezi tím tady dám kostky,
Ne, tak nedám si asi kostky. Tak vete frkám, tak já potřebuji jak vyskočit tamhle nahoru na to a zmáčknout to najednou. Hop, kurňa. Jak to máš udělat, to jsou nervy. Bože, ne, já tam nedošáhnu. No já nevím, mi to tak přijde, jakože tam fakt jako nedošáhnu. Hop, super. Já už musím jít. Počkej, vypadni. Seber si ty dvě kostky a zavři. Zavři, tak, sednout. Super. Teď jenom počkat, než on to zase zkontroluje. Všechno je zase v pohodě, což já jsem za to strašně rád, ale nevím, co teda mám teda dělat tady s tímhletím. Já si teda samozřejmě hodím ty kostky a nebo víte vy co, já si otevřu ještě tady dveře. Jo, co máme tady? Počkej, já budu muset tady nějak ještě skákat přes něco. Tak, já už nemám žádný kostky, sakra. Tak jak to mám udělat, tady bože. Dobře, dostal jsem se zase zpátky teda na druhou stranu. Tady mám teda všechny ty body teda cvaknutý. Jenom tyhle ty dva ne. Jenže já nevím, k čemu to sakra jako je, jo. Jo, počkejte, já budu potřebovat, já už nemám žádnou kostku. Tak to je fakt úžasné. Jak to máš prostě cvaknout? Já to nechápu. Já tam prostě najedu na tuto myši a stejně se nic nestane. Já nevím. No, cvaknul jsem to, konečně. Takže v tom případě můžu teďko cvaknout toto. A... Ne, to si až se mi strandu. Už zase? To fakt jako nestíhám. Cvakni tohle. Jasně, tohoto cvakni. A zase si sedni. Co je? Kurňa, jsem zapomněl na ty kostky. Já se to vykašlu. Takže to dělám zase opět kompletně celý od začátku. Jaj. Já si zapadujete na takovouhle jednoduchou malinkatou věcičku a máte to celý v žití. Možná jsem lidi už přišel na to, jak to asi tady normálně udělat, abych to tady takhle teda obskákal. Vypadá to, že asi by to teda teďko už mělo fungovat, takže schválně, op, let's go, mám to. Já jsem vůbec furt na začátku nevěděl, jako co a jak tady mám teda jako samozřejmě udělat, takže konečně už to jako funguje. No a teď hey, už... Co chceš? Jak ti mám sakra jako pomoct? Cože? You're right. Maybe now isn't the best time for education? Já to mám pravdu, no. Jako neměla bys teďko počítat momentálně, když tady musím řešit takovýhle kraviny, že jo. By mě celkem zajímalo, co by dělala, kdybych jí nepomohl. Jo, že úplně už to totálně vidím, že by tady jenom po mě vyjela. To by fakt nedopadlo dobře. Hele, a teď? Je to nezmačknu. Je to zase nezmačknu, kámo. Ale no tak, zrovna teď to nepotřebuju. Potřebuju teď tady toto dodělat, bože. Ježiš, teď se bojím, protože on teď na té tabuli tam chybějí ty čísla. Jestli teď mi řekne, ne, na té tabuli chybějí čísla, tak to bohužel. Ne, tam je oranžová kostka! Já jsem idiot. Já jsem. Kurňa, já už se na to vykašlu, já jdu asi po desátý už. Hele, mám konečně všechny, šup, boukni do toho, otevři mi ty dveře. A teď se zvědavý, co tady najdem. Kartu, let's go, a tím pádem já můžu ukončit ten trénink a už toho to můžu kompletně celý den dodělat, že jo. Kostky, tady to zavři, děkuju, dej sem rovnou tady tu kartu. Ne, nemůžu ještě, kurňa, tak ještě si jdeme sednout, no. Všechno je teda v pohodě, což já jsem teda extrémně rád a můžu konečně to tady teda ukončit a... Jít odsud? Prosím, že jo. No, konečně se mi to tady otevřelo. Dobře, a tady tu solitary, jasně, a tamhle se dostaneme totálně někam zase jinam. Hele, já v tom mám tady docela jako magořines, ne, že ne? Tady potom mám nějakýho kolkana a tady máme zase tohohle týpka. Dobrá, tak teď si nejsem... Ne, počkej, jde za mnou. Va, půjde sem. Nebo já nevím, počkej, seber si tady toto, to je nějaká nahrávka. Já nevím, ale furt za mnou. Já si nejsem jistý, jestli je teďko zlá nebo hodná. A co tady teďko? Já jsem zase tady. OK. Co teď? Nejsem si moc teda jistý, co máme reálně teďko dělat. Vlade za mnou furt, tak já nevím, jestli mě chce zabít nebo ne. Schválně, já půjdu teďko stranou. Ne, vlade úplně totálně někam jinam, takže je dobrý, nechci mě zabít. Už jsem se fakt toho trošičku bál. Tak jo, kam prosím tě teďko půjdeme, já nejsem si moc teda jako jistý. Ne, ještě jsem se trošku jako lekl toho, že opravdu půjde za mnou. Počkej. Kam jedem? I'm heading back to class and I expect you to be there before the fourth lesson starts. Trust me, you do not want to miss that one. Okay. The children are eagerly awaiting my return, so up I go. Dobře, takže ty si teda běž, ta jede teda nahoru, kvůli tomu, aby teda šla teďko učit zase samozřejmě nějaký svoje děti. No jo, ale co já? Co já teď? Já si musím jistit, kam jako se mám teďko jako dostat.
Nikdo mi nic vlastně neříká, ale počkej, já vím co. Já tam budu muset dát asi nejspíš teda tu kazetu, tady jsem. Takže to tam dáme? Prosím. Co to je? Já si najednou se říkám, že co to tady sakra je? To je ta... Já, vás to vyplo. Aha, teď se tam dávají i jiný kazety. Už nemám žádnou... Oh-oh. Ty zase pavouk. Ne, to je žába! To je jaký žabák? Vůbec to ani nevím, kdo to sakra je a kde to hlavně je. Takže to mám jít do nějakého to progression sektoru? Já opravdu jako nevím, co po mně teďko reálně jako chcete, kam abych jako šel. Nebo na jednu stranu si říkám, jestli na jednu jsem neměl jít ještě někam jako tam, kde oni, nebo tam, kde jsme jako kolem toho procházeli. Jestli se mi tam náhodou neotevřely nějaký dveře, ale já předpokládám, že se mi tady neotevřelo vůbec nic. No, to vidím. Tak jako kam máme teďko jít? Ale mám z toho teda celkem takový jako chaos teďko, nevím kam se teďko máme teda jako dostat. Pokud lidi víte, kam bych teda bom teďko měl jít, napište mi to ještě tak do komentářů. A vypadá to, že bych měl ještě natočit z té hry minimálně jeden díl. Takže ten jeden díl bude co nevidět. Nebojte se, natočím to co nejdřív. My se lidi uvidíme někdy příště a jsem celkem zvědavý, jak ta kapitola celá se zakončí, protože zatím to teda byl jeden velký chaos a moc mi tady ta hra zatím, nebo celá tahle ta kapitola moc jako neřekla, moc jsme se jako nikam nedostali. Takže uvidíme se příště a zatím čus.